Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás na kanále Cestuj klasiku a dneska, přátelé, dneska si musíme promluvit. Nejdřív ale mám takový malý nápad. Tak moment. Děkuji pěkně, hezký den, na shledanou. Hele, klasika. Ha. Není magnetický, šmejt. Kde jsem dal ty šroubky? Je to rovně? Srdíčko. Tak. Teď je teprve budget worker dokonalej. No a když se dostaneme k tématu dnešního videa, tak jedna z prvních nálepek za mě bude kdo? Bude co? Hádejte? Nemusíte, já vám to pustím. Sponzorem tohoto videa je e-shop s prémiovou autokosmetikou Mastersons.cz. No a když do objednávky zadáte kód Cestuj klasikou, tak dostanete 10% slevu. No a o čemže to vlastně chci s vámi, přátelé, dneska mluvit? Jsem na příhodném místě, protože se to téma vlastně týká i vozu, ve kterém sedím, kterého znáte z tohohle videa a z tohohle videa víte, co už nás s tím potrápilo, co nás všechno vlastně čeká. Ano, je to můj budget worker Mercedes-Benz Vito 115 CDI, vozidlo z roku 2005, takže stará prča. Škaredá a zatím mizerná. A škaredá taky zatím asi. To ještě uvidíme. Nebudu předbíhat, ale důvod pro tohle video je tento komentář, přátelé. Odkazuju se na něj, protože je na Facebooku Cestuj klasikou, kde si ho můžete klidně i přečíst, i tu moji reakci, můžeme si to na něm vysvětlit, protože v duchu tohodle komentáře mi chodí čím dál tím častěji spousta i třeba soukromých zpráv na Instagram, na Facebooček, na můj soukromý Facebooček, dokonce i některý asi z vás mi volali a chtěli se se mnou vehementně o tomhle tématu popovídat po telefonu. Pojďme si to přečíst. V nedělu si dal anketu Mercedes versus Octavia kapovky, zvítězili rally auta, a i tak si dal Mercedes, čekali jsme video, budíš. Mnoho si dát včera, dnes, nedáš tě to čerepí, z toho máš profit, ale budíš, ty to nerobíš pre ľudí, ale pre svoj biznis, ako vyzdímať z toho peniaze, nakoniec skončíš sám cestovať klasikou a so svojimi blatníčkami. Moje slovenčtina snad mi odpustíte. A tohle, tenhle ten komentář je u příspěvku, ve kterém jsem říkal, že ten konkrétní den vyjde video, ve kterém se ukazoval to, co vlastně je můj denní chleba, to znamená natáčení v rámci série Ihned k odběru a současně natáčení v té konkrétní příležitosti klasických offroadů třech vozidel, Land Cruiseru BJčka 40, Geländewagenu a Defika. Pán tam v tom komentáři povídá, že jsem dal do storíčka na výběr, jestli v ten konkrétní den mají vyjít kapové oktávky, anebo jestli má vyjít Mercedes V201 s 18 benzínem, video ze, řekněme, scénáře Ihned k odběru. Tady je ten screen na Instagramu, kapovky ano, skutečně vyhráli 60-40 a v zápětí na to jsem dal, to bohužel nemám vyscreenshotovaný, ale vidělo to skoro 1200 lidí, takže některý z vás jste si to asi všimli, jsem dal video, ve kterém říkám, Mercedes jsem stihl zestříhat, ale jestli chcete, aby dneska vyšly kapovky, tak je to hodina a půl surovýho záznamu, to znamená, že pro mě asi cirka 6 hodin střihu, aby to vlastně mohlo být u vás na televizorech. A dal jsem tam anketku, ve které jsem se ptal, jestli chcete, abych tím strávil celý zbytek neděle, tak se staňte patrony, pojďte pomoct tomuhle kanálu růst a já to na to konto zabiju neděli,
odepřu si svůj soukromý program a vytvořím pro vás fanouškovský obsah o kapových oktávích, o okruhovkách, o moderních autech, o trojkových oktávích. Tady máte pár fotek a vydám to. No, tohleto storíčko, jak říkám, nemám ho screenshotlý, ale třeba do komentářů napíšete ti, co jste ho viděli, dopadlo cirka 17 vůči 83 pro. Ne, radši si počkám, než abych šel na Patreon. Na to konto já jsem vydal Mercedes a pár dní na to tyhle ty offroady, respektive za života youtubera. No a co pánovi odpovídám na ten jeho rozhorčený komentář? Díky za zpětnou vazbu, kapové oktávky budou hned, jak se stihnou zestříhat, je to cirka 6 hodin práce. Ano, je to fanouškovský obsah, který přinese cirka 200 až 250 korun na YouTube money, na reklamách. A až najdu 6 hodin, které budu moct směnit za 250 korun, tak s radostí se na to vrhnu. YouTube je moje práce, nejdřív to musí vydělat a pak můžeme dělat čistou zábavu. A třeba to někdy pochopíte. A to je vlastně téma tohohle videa, přátelé. Spousta z vás mě často konfrontuje s tím, že už nedělám ty videa, který ten konkrétní člověk má radši, nebo je dělám míň, nebo dávám nebo publikuju i věci jiný. Což je asi případ Janka Lišky, který se těšil na kapový oktávky, který asi dal v prvním storíčku, že je chce vidět, v druhém storíčku asi řekl, že by se možná stal i patronem, nicméně na patron nikdo novej nepřišel, je tam 16 lidí a díky vám, že vás tam mám, tady to vidíte. A tak. No a když jsem potom ani 2 nebo 3 dny na to nenašel 6 hodin času, který bych věnoval stříhání těch kapových oktávek, tak mi napsal tenhle ten komentář a de facto takhle souhrně zavdal příčinu pro tohle dnešní video. Takže přátelé, YouTube, tohleto celý, je moje práce. Ano, zatím mě to úplně neživí, ale pracuji na tom, aby mě to živilo. Pracuji na tom z několika důvodů. Asi jste si všichni všimli, že se tak trochu pozastavila celá ekonomika, protože tady máme nějaký cirkus. A to má samozřejmě dopad i do mého světa, je to by the way jeden z důvodů, proč jsem koupil ten krám. A ano, produkce i série i hned k odběru je moje adaptační opatření. To znamená, cesta k tomu, jak já soukromně, já Lukáš, můžu si plnit svoje přání, to znamená motat se kolem starých aut, živit se tím, to znamená vydělávat tím ty zlé peníze a současně pro vás vytvářet zábavu. Kombinace těchto tří věcí. Ano, na kanále Cestuj klasikou historicky po mnoho let zpátky vychází promo na moje skladové auta, na naše služby, na mě samého, fakticky za to. A teď se to v průběhu posledního roku, roku a čtvrt, pomaličku děje i co se týče vašich skladových aut, vašich služeb, pokud děláte věci, které mají se starým železem něco společného. Respektive ano, čím víc partnerů, který budou chtít být vidět na kanále Cestuj klasikou a vy, kdo na nás koukáte, tak to všichni víte, respektive pro pořádek, takhle vypadá publikum toho kanálu a zatím v tuhle chvilku jsme na nějakých cirka 11,5 tisících zhlédnutí denně. Takže čím víc lidí bude za mnou chodit a říkat, hele, já bych chtěl ukázat svoje skladové auto, protože to funguje, vyzkoušeli jsme si to teďka v poslední době na tom Cosfortu, na tom Escortu, historicky na mých skladových autech, Marková Audina se díky tomu prodala a tak dále, tak dále. Takže tenhle ten nástroj, což na poměry československých YouTubeů nechci být jako příliš drzý, ale řekl bych, že je taky poměrně nová specifická věc a jsem asi první nebo jediný, kdo něco takového dělá. No a díky tomu všemu se děje co? Děje se to, že vy na tomhle kanále, vy, naši diváci, máte nový obsah, který v Československu ještě není, nebo v československém YouTube. Nevím o nikom, kdo se tady věnuje offroadům, nevím o nikom, kdo se tady věnuje obecně young time room, kdo se tady věnuje specifickým autákům. Současně ani nevím o nikom, kdo by ukazoval na československém YouTube kapový oktávky, jo, trojkový, což já ukážu, protože to máme natočený, hrozně se těším, jak vás to bude bavit. Ale zase se vrátím na začátek. Tohle, to, na co vy se teď koukáte a na co koukáte za celou historii mýho kanálu, je moje práce. A jak jsem psal Jankovi Liškovi, Liškovi, tak ano, já nejdřív musím mít výplatu, abych mohl dělat jenom čistou zábavu. To znamená, pro vás, přátelé, mám všechny velikou prosbu. Nejdřív, pokud vás baví to, co já dělám, pokud vás bavím já, pokud vás baví ty auta, které jsou tady vidět, ať už jsou československý nebo autáky východního bloku, nebo teďka to, co se ukazuje ve spolupráci s Jirkou, nebo to, co se ještě ukazovat bude, toho bude tuna.
A fakt jsou to jako autáky, který jste pravděpodobně ještě neviděli mnozí z vás. Tak věřím, že vás to bude možná bavit. Takže dejte si odběr na tomhle kanále, čímž vyjádříte podporu tomuhle všemu, co já tady dělám, to za prvý. Za druhý, čím víc odběratelů budeme mít, tím s nás se budeme dostávat do širšího povědomí, respektive tím s nás budeme k sobě poutat lidi nebo subjekty, který z pozice i hned k odběru budou chtít ukazovat a prezentovat zajímavější a zajímavější auta. Takže čím víc budeme mít odběratelů, tím exkluzivnější techniku na tomhle kanále vy všichni uvidíte. V tuhle chvíli tady vidíte, kolik z vás, co na mě pravidelně kouká, má nebo nemá odběr. A vlastně je to jenom o tom jednom tlačítku. Druhá věc, pokud byste náhodou chtěli, tak se mrkněte na Instagram, respektive dejte si follow na Instagramu Cestuj klasikou, kde ve storyčkách, když se něco děje, tak jsou, tak se o tom dozvíte fakticky jako první. Mimochodem, on ten Instagram sám o sobě už pravděpodobně pomohl prodat jedno vozidlo, respektive všiml si tam jeden z vás autáku, který ho baví, a teď spolu komunikujeme o tom, za jakých podmínek to auto dostat až do jeho garáže. Pokud se to zdaří, tak to znamená, že i Instagram Cestuj klasikou je efektivní nástroj na to, jak nezmeškat příležitost koupit si zajímavý auto. Takže doporučuji sledovat. No a pak je tady samozřejmě Patreon, kterým můžete od $1 měsíčně mě sem do týmí takhle pláču, škemrám. Ne, nepláču, neškemrám. Když chcete, můžete, když nechcete, nedělejte nic. Ostatně, když nechcete se jakkoliv podílet, tak ve většině píšete hejtovací komentáře, že jo, pod naše videa. No. Takže, když mě budete chtít pomoct s vytvářením tyhle ty zábavy pro vás, a zdá se, vzhledem k tomu, že ta čísla sledovanosti rostou, tak ta zábava vás, jako, tak to funguje, baví vás to, tak si dejte odběr, sledujte Instagram, ať vám něco neuteče. No a staňte patrony. Ono, ano, je to moje živobytí reálně za to, takže ano, Patreon je nástroj, jak můžu měnit svou práci, zábavu pro vás reálně za peníze. A už se vrátím na začátek toho mého povídání, tak ty kapové Octavie jsou krásným příkladem toho. Kdyby na Patreon přišlo pár z vás a měl bych díky tomu signál, že rozumíte tomu, že ta má práce, že to stojí ten čas, který můžu věnovat sobě, můžu ho věnovat rodině, nebo můžu čumět z okna nebo cokoliv, anebo budu pro vás dělat zábavu. Takže to je práce, která ve většině, nevím, jak to máte, když tak to, jestli to máte jinak, pište mi do komentářů, ale většinou je to tak, že za lidskou práci ti konkrétní lidé mají rádi zaplaceno. Patreon není nástroj úplně k tomu, nicméně Patreon je nástroj, jak vyjádřit to, že rozumíte tomu, že tahle moje práce, že vás baví, a že rozumíte tomu, že to není jenom nějaký koníček, ale že to je skutečně everyday, že to je skutečně každodenní nasazení pro to, abyste měli každý den na co koukat ze světa starého železa. Děkuju za pozornost, pokud jste dokoukali až sem, budu rád, když se mi k tomu tématu obecně vyjádříte do komentářů, budu rád, když tomuhle kanálu dáte odběr, protože si pomůžeme navzájem, za to vaše jedno kliknutí já získám další prostor pro vyjednávání se zajímavými inzerenty, respektive získám pro vás další prostor, jak výdat zajímavější a zajímavější auta. A třeba typicky ten Patreon je potom nástroj, jak já můžu pořizovat s nás lepší techniku pro natáčení, což zase je hodnota pro vás. Respektive my víme, a ví to mý klienti, vím to já, že několik GoProček stačí k tomu, aby jsme uzavřeli obchod. Ale víme, a to víte pravděpodobně i vy, že s lepšíma kamerama, lepším zvukem a třeba penězma na to, abych si zaplatil kluky, co se mnou budou natáčet, říkejme štáb, nebo s další externí sílou, typicky se stříhačem a tak dál, ten celý obsah může být větší zábava pro vás. Víc průjezdových záběrů, lepší zaznamenání zvuku motorů, když se nějakému našlapanému stroji trošku přidá plynu na volnoběh a tak dál. A to všechno, přátelé, reálně stojí peníze. Kolik aktuálně ten YouTube samotný vlastně vydělává, tak jsem vám naznačil v tomhle videu s Felicí Laurina Klement za 423 tisíc. No a držte mi palce, ať za A stihnu brzo dát dokupy Budget Workera, ať to může konečně do práce ta mašina. A držte mi palce po druhé, pokud chcete dál na tomhle kanále vídat starý železo. Děkuji za vaši pozornost, mějte se skvěle a pokud to aspoň trochu jde,
cestujte klasikou. Zdarec!